máme na jedné straně klienta, který budeme mít tady takzvaného suplikanta a náš device, což bude notebook a což bude taky fyzický počítač tady po pasu. Budete mít vlastně příležitost použít jak notebook, tak fyzický počítač, tak oni vlastně budou suplikanty, kteří se budou připojovat přes switch, takže vlastně my se tady zapojíme kabel do switche a ten switch bude v režimu Radius Client, to znamená, že tady vlastně budeme mít na tom portu 802.1x. A pointa je v tom, že chceme, aby vlastně se switch mohl povést našem Radius serverem. Takže co budeme dělat, je to, že se na Radius serveru budeme nastavovat TLS certifikáty. A přesně řečeno TLS certifikát, promiňte, chci říct, aby se switch mohl povést Radius serverem, takže tady budeme mít vlastně heslo pro šifrování Radius komunikace. A rádio server bude muset mít TLS-kový certifikát, aby se s ním bavil, ne switch, pardon, ale aby se s ním mohl bavit suplikant.